Než půjdu do videa, tak musím do nás skladnit potraviny. Teď jsem se vrátil ze střízkenu, ještě se mi podařilo zajistit si řidičský průkaz, kdy byla strašná prča. A ještě se mi podařilo, vlastně dneska jsem stál jeden dárek a jeden přišel. A to všechno budete mít za chvilku ve videu, ale přátelé, já to musím tady dodělat a hned se na to vlítneme. A teď vám něco ukážu, jak vypadá západní auto s českým prvkem. Říká se, že jsou Češi vynalézaví, přátelé. Mně přestala fungovat hydraulika, musí se sehnat jiná. A takhle to vypadá, když má člověk západní auto, Nissana s českýma vidlema, ty vole, to nemá chybu. Šáry, to je tvůj patent? To si budeš patentovat? Tak z toho budou v Evropské unii hotoví. Ahoj přátelé, tak dneska vás čeká jeden malý unboxing a co se dělá u nás doma? Hledajte se, teď se momentálně naskladňuje byt. Já ho donaskladním a pak si půjdeme rozbalovat to, co jsem dneska jsem dostal a jedna mi přišla. A dneska jsem stihnul. Třídeskem byl jsem si zažárat v řidičák, no já vám to za chvilku všechno povím, ale já teď ještě musím něco zařídit. Jídlo naskladněno, zařme okéničko, budu se převlíct do domácího oblečku a půjdeme na to, přátelé, bylo to fakt žužo, protože to, co se dneska odehrávalo na dopravní inspektorátu, opravdu bylo to strašná bzunda a říkám, vydržte, já si to opravdu ještě sedu najíst, dopřevlíct a pak se budeme střílet. A hlavně, přátelé, jsem hodně unavený, cesta dlouhá, ale to všechno si popovídáme. Koukal bych, si nepíchl můžu zadku. Přátelé, vy už asi jste napijatý, co to přišlo, takže to bude ten dárek, to není prkínko. A dneska mi přišlo, přátelé, tohle. Tak, no a já se to budu loupávat. A zase dnešní den byl takový trošku letecký, že jsem musel na ten 3D. A potom vlastně, já jsem ještě vlastně byl zařizovat. To se potkává každého, to je vlastně změna občanského, změna řidičského průkazu. Takže tam jsem se teda byl taky dostat, aby měl řidičák, že zase na 5 let. Vy se asi víte, proč na 5 let? No, protože mám řidičák vlastně na všechny kategorie. Takže já to vždycky také po 5 letech to tak nějak musím to vždycky povinně, protože já jsem na to přišel, že mě končí, takže jsme ještě na poslední chvíli zařizovali právě řidičský průkaz. A potom vlastně tam byla největší bžunda, protože tam nemají výtah, takže tam vždycky musím domáhat toho, aby mi vzali takovou tu plošinu, takže já jsem se dneska připravil stoupat na Baikonuru a tam jsem vlastně přišel paní právě na paní úřednice, tak perlila, protože mi první bylo, mi říká zase Bůh smíky, mi říká, já vám tam nechám s vaší starou fotku a předám fotku z občanského průkazu. A říkám, ale já říkám, já na té fotce na občance mám o 50 kg víc. A ona říká, prosím vás, tak jen to zašla, že mi bude fotit, takže já jsem se na poruze nakláněl a měl se dělal krček dopředu, takže jako teď jsem tam seděl kvasi malu, protože mi to ještě mi ty záda bolí, takže o toho jsem to byl radši, jsem se tam radši jako kroutil a říkal, tak to bude fotka. Říkám, já na jedné fotografii totiž vypadám na svým řidičským průkazu, jakože pustím právě sbor. A já říkám, tak a ty budu na druhý a to bude podobně, říkám, takže teďka jsem podle, jako, že jsi mi pustili z kriminálu, tak ty budu vypadat jako Quasimodo. A naštěstí fotka bude pěkná, tohle. Jo, takže řidičák bude nějak do konce března, což mě vyhovuje, protože já od dubna mám velký průsery. Jo, zakoukám jádrový stavby, podzemní stavby Praha 4, karšty. A víš to? Někdo tady dal do zaboru na vrhu bytu. Takže to bylo tam sranda a když jsme tak jako byli, tak mi říká, až ten řidičák bude, tak pošlete maminku si pro řidičák váš. A já říkám, to není maminka, říkám, to je manželka. A ona se tam řidice tak to podívala a říkala, a vás teda jako já, říkala, no hele, se, já jsem z začátku o 11, a ona říká, já mám taky přítel o 20 let mladšího, teď jako kouká, říkám, takže taky venčí maminku, takže tam bouchlo úplně kompletně celý. Takže to jsem byl to. Že jsem nenatáčel v Mostě, přátelé, nebyl na to čas, protože prostě mi není nic moc, bolí mi to něco, jsem se natáčel pro ten mostecký dokument a to bylo tak asi jediný. A jinak já jsem to potřeboval stihnout, aby to bylo co nejrychleji, dejme tomu, aby bylo co nejrychleji zase na úřadě, takže jsme se vrátili nějak kolem 4. odpoledne. No a pak jsem ležel, protože nic jiného dělat, a nemůžu, a to jsem ještě ráno. Já jsem se ještě stavil u známý, protože mi říkala, já jsem mám pro tebe dárek, zastavce. Ona je to vlačka ze Všerup a ona právě mi udělala, to jsem mám hroznou radost, ona mi udělala obrázek.
na tom obrázku, tak vidíte přátelé svatého Františka ikonu, takže já prostě mi dala mýho patrona, takže ho takhle mám krásně, a jste vidět, to kreslil člověk, jo, tady podvedle ze všeru, takže já jsem hroznou radost a říkala, že právě mi prvoklasně, že já jsem dostal dárek, takže tady svatý František je to, tuto mám rád. Jo, já to mám s Lukáši, tak ještě Františka, takže to nebylo prkínko na maso, ale to byl František na dřevu. Je to olejomalba na dřevu, podívej se. To je špička. Udělá radost tamhle to, ty vole, takže se budeme muset někam věšet ještě a ty zdal na posta. No a potom mi přišlo to, co jsem si přál, by to objednával, protože jsem řekl, že dělám sbírky. Tak už tady vidím, přátelé, už to tady začíná bejt. Ty vole, to je zabalený, to je zábal. To teda hrozně nenávidím, tady ty šprcky. To je zábal, to je zábal. Tak se do nich musím dostat. Jelikož jsem takový spolku, tak mám nějaký slevy, právě když to objednávám ty věci, tak je se to docela někdy jako vyplatí a hlavně už víte, co kdo po vás chce a podobně. Přátelé, jako já to znám tak zběžně, jo. Já jsem vám říkal, že si objednám to Wagnera, takže tady mám Karla Wagnera s Voxem, což je náhodou pěkný to ty vole. To je zajímavý. Já mám rád šanzóny, takže musíte šanzóny. Už mi říš další korn, já jsem na ty korny hotovej. Tereka Wagner, to je ta gramodeska, to je celá ta gramodeska, jak jsem si dělal, jsem stahoval tu písničku, máte ji na tom obchodu tý Plzně. Tady ty máte druhý voxy. Tady máte Hedgets. Tuto byla dobrá skupina, přátelé. Tuto dneska je majster štiky sehnat. Protože opravdu to je už jako hodně. Ano, Rustikáno, to je Wagner, export. To už je dneska taky jako hodně zapomenutý. To máte další šanzony. Já mám rád rock'n'roll, takže rockec, přátelé. To by to tady nemohl, jsem prostě by bez rock'n'rollu. Jitka Zelenková, to... Dlouhá pouť, všichni rádi lidem, neklesáme, protože víme, co chcem. Potom mám přátelská setkání, takže už mám kompletní přátelská setkání, přátelé. Už Patkovi zvaním, tvým zkušeným. Čas kočár zapřát, tak jeď, ať nezmeškáš. No, já jsme tak.
asi všichni víte, že je dost těžký sehnat Karla Zicha, když zpíval písničky Elize Presleyho. Vy víte, že Zich byl takovej český Presley, tak to jsem si právě objednával tady. Řekne, ty vole, to je nemožný, tam nemáš žádný kvíny. Hele, to ještě přijde, já jsem teďkom právě našel, že je česká, takhle ta prostě hodně špatně sbírá, takže jakoby to, jako musíš to vždycky vychytat, jo. Takže asi takhle, takže jistě docela sranda. Já jsem se na to těšil, akorát říkám, že je kolem 8:30 večer, takže dnes to dneska budu hrát nebo až zítra. Každopádně tady zase se gramofon zavaří, zase ho tady budu převařovat, protože to jede určitě Zich a pojede prostě 100% Pepa Loufer, ten pojede jako první a pojede Jitka Zelenková, jo. Teď si klidně můžete vymyslet, co chcete, přátelé, ale jako já mám Zelenkovou hrozně rád a už mám na kompletním prostě skoro už ještě dvě desky mi chybí. Jo, to byla ta Marie Michel, jako sehnat, mám půlku sbírky, tak prostě se doskláněl a na Rustikána, tak to byla klasika, to si asi pamatuju, ty pro tu psal hlavně Karel Svoboda, jo, Karel Wagner a Karel Svoboda, takže tam jde o to, že jsem to scháněl i jako na základě toho, aby to měl ten český ekvivalent, jo? Písnička, vy znáte v českým ekvivalentu. Alena Vondráčková, dej si můj tip. Složená je Karlem Wagnerem. Ovšem, prvně byla zpívaná Emu Rustikano, která je zpívala v italštině. Jenomže v té době se to režimu moc nelíbilo a tak si říkal, hele, to je špatně. A poté Karel Wagner tu písničku potřeboval do filmu Mandragora, kde byla už uzavřena asi licence a podobně, tak prostě písnička byla přispívaná Helenou Vondráčkovou. Jenomže ani tak, přátelé, i když se toho filmu objevila, nebyla jí celá verze. Potom písnička šla do útlumu. V Itálii je to jedna z nejpopulárnějších melodií, kterou se Karel Wagner složil. Takže proto sbírám tyhle ty pejkárny. Nejsi můj typ. To je jako gentleman, snídám, mu nemůžeš klidně spát. Přátelé, nevím, jestli mi to dnesko jenom nevyškrábe, je tam Miss Moskva. Nevím, jestli mi to jenom nedoškrábe. No. A to jsou zase šanzony, která zpívala Edith Piaf, říkám, já to prostě zbožňu. No a Voxáci, tak to je Davy Day, jo. Operátor, kreátor, hele, to, až to je do přehraju, z vinilu zase do podoby další, tak to bude. Jinak, dneska jsem dostal tip na ještě jedno reakční video, takže Miss pražských kaváren momentálně bude předběhnutý a přátelé, dostal se mi do ruky materiál politika z ODS, je to starosta jedný pražský čtvrtiny jmenovaný, jeho otec měl krycí jméno Traget a můžu vám říct, že se na něj připravuju na jeho recenzi, protože to já už mám stažený a to až uslyšíte v příštím videu. Tak si, přátelé, prosím vás, vemte emitní misku. Já doteďka, přátelé, nevím, jestli to budu dělat jako těžkou reakci, jakože budu komentovat, co mele. A nebo jestli vám nechám ten 6-minutový záběr, řeknu si k tomu na začátku, nechám vám to pustit a pak vám řeknu, jestli jste se nepozvraceli. Každopádně to bude teďkon v brzkých dvou dnech. V pátek ještě mám CTčko jedno, takže se to budu snažit to udělat zítra, pokud mě bude trošku líp, tak ještě dneska večer. Ale už mám další práci, takže Miss pražských kaváren, Miss pivo, to počká, ty dvě S, ty SS,
protože přátelé, teď vám přijde politický klenot. No a teprve než je všechno. Vy se mějte moc hezky, dávajte na své pozor, víte, že jste se nenudili, babička mě uvaří kafe a já jako dědeček půjdu pustit nějakou tu desku. Mějte se moc krásně, já se sama loučím. Ahoj, Luky. Čau. Jo, přátelé, dneska 8.3. před 20 lety byli na židla, tak se na to vzpomeňte. A vy, co jste zapomněli, tak já dnes to slavíte, my to neslavíme, ale dneska je ještě MDŽ. Tak, a teď už to konec. Čau.